Čus, to Švrýka a dnes už Švrýku z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu, zase Smaky. Čusík. Dneska jdi hned na začátek, nevím, co ještě, jo, Makina to zase zapla znova, bože. Makina tam zapíná furt neustále gramofon u Lupina, což trošičku akorátně nechápu a mohu to docela nahlas, takže Maky moc to nezapínej. Už to není zaplý. Nechci mi říkat, já toho Lupina tady teda vůbec nevidím. Jenom vidím nahoře nad ním vykřičník, ale můžu jít do konverzace. Vidíte, tady je Lupin, asi má nějaký neviditelný kouzlo. Jednoduše. Dneska lidi, my jsme se podle všeho měli učit Expecto Patronum. Já jsem na to strašně zvědavej, máme rovnou jít do Travel Practice, máme se to rovnou teda přemístit. Jsem na to hodně zvědavej, protože je to taky to nejznámější asi kouzlo, nebo v fulzovkách nejznámější. Pak je samozřejmě Avada Kedavra, že jo? Ale co se týče Harryho Pottera, je to asi nejznámější kouzlo, co on všude jako furt neustále jako dělá. Takže jsem na to celkem zvědavej. A hele, taky jsem zvědavej, jestli je možnost, že oba dva bychom měli jinýho patrona. To doufám. To by bylo hodně hustý. Nicméně, pokud se na to těšíte lidi, nezapomeňte hodit like. Samozřejmě, když tady bude 800 lajků, bude to fakt parádička. A jdem se na to vrhnout. Myslíš si, že když se nám to nepovede, tak nám dá čokoládu? To je vlastně pravda, to by vlastně mohl co? No. Hele, let me demonstrate. Hele, teďko nám to teda bude ukázat přesně, co máme udělat asi nejspíš. Fakt, že asi budeme mít ty patrony. Má vlka, jo. Ale tak to je hustý, jestli fakt ty patrony takhle budeme moci mít nějak jiný. Víš tamhle tu čestku? Ne, ta bude moje. Ne, ta je moje. Ne. Ta je moje. Zapomeň. Aha, to nejde. No to nejde. To si jak srandu, bože. Ok, máme si povědět znovu s Lupinem. Are you ready to give it a try? Very well. My si vyberem. Já si chci s ním taky pokecat, kecej s ním rychleji. Jo a pozor, můžeš si ho změnit později, toho patrona. Já si to zatím tady prolustruji, jestli náhodou tady třeba něco ještě není. Já si dám asi tohodle. Dobrý, tak můžeš si vybrat. Já jsem si Maky dal Nifflera. Nifflera, co to je? To by měl být podle mě takovej ten krtek, který má do sebe rve ty... Co je ovl? To je Maky ta... kurňa český jméno. Sova! Jo. Už se na to přištěl. Takže se zvědací, jestli si Makina vybere. No ale mě se tady nic nelíbí. Ježišmarja. Máš už něco? No. Co jsi zdala? No jasný, to bylo úplně jasný, že prostě Makina chce být to samý, co má prostě Harry a určitě já. Ne, já bych chtěla laň. Ta tam nebyla. Počkej. Ty jsi nedal to kouzlo zlato. Jo, mám vera to je to vedle. Ok, počkej. Jo? Ježiši, to je. OK. Tak pojď, hele, pojďem. Počkej, já to teď nemůžu? Zkus to. Já nevím, mně se to načítá. Načítá? Jo, to kouzlo, ono to dlouho trvá. Tak počkej, já. Jo! Hustý. Tak to bylo topka. Tak teď ty Maky. Dobrý. Ještě je divný. Prostě mozkomorno. OK, tak si můžeme pokycat. Demeters are dangerous, you know this. Ano, proceed to the next room. There you must fend them off 2 minutes to show your... Cože? 2 minuty je budeme oddalovat nějak, nebo what? Asi jo. Já spíš doufám, že až si to teda bude moci někdy zase jako vyměnit, takže tam bude něco novýho. Já myslím, že ne. Ne, to bylo pěkně trapný. A co bys si chtěla třeba? Já nevím. Bože, hele, já nevím, co říkat, ale jako já už to úplně totálně vidím, jak prostě oni teďko k nám instantně přijdou a prostě začnou vás vysávat. Co fakt divný zvuky, ty kráso. Já fakt musím teďko ještě čekat dlouho, než se mi to načte. Taky pozor! To bylo až moc rychlý, jak tobě šel. Hele, jako nechci nic říkat, ale oni jako tady nic moc nedělají, oni jsou nahoře a sakra, už se to hejme. Kráso, co to je? Nevím, kurde, to tobě. Jo, dobrý, odehnal jsem ho. On ti fakt ubírá HPčka, jak svint, jo? Jo, jo. Co to je za zvuky? Je to hnusný, no. Fakt hnusný, ale moc to hustý kuží, ale fakt jakože, to je hnus. Ještě chvilku musím čekat, než se mi to načte, dělej. Dobrý, měl bych to mít... Já to vždycky nestínu, aby to bylo rychlejší než on. On je moc rychlej. Pojď sem, týpku, pojď sem. Ještě máme 50 sekund přežít, jo, jako přežíváme celkem v cajku, jo, ale já si to radši nechávám, ještě jako děkovat, on ke mně jako nepřijde. No vždyť jo. Potom mi půjde tady tohle. No a ke mně jde už teďka, já ještě to nemám, že jo. Piš. Dobrý, až takhle jo. Jo, já jsem to ještě neměla načetlý a už ke mně šel. Tak jinak tam pobíhá. A podle mě jde za mnou další. To vypadá v cajku.
Ne, nepřibližuj se ke mně. Mám to načetlý, pozor. No a já to ještě zase nemám načetlý, že jo. Já ti můžu ochraňovat. Já už mám jenom čtvrtku života. Pozor na dáma. Mě by hodně zajímalo, jako co to je ve skutečnosti za moba v Minecraftu. Nevím, ale ještě to odežeň ode mě. Dobrý. To je debilita. Aha, ale ty zvuky, to bylo strašný teda jako. Moskomor. Ano, přesně tak. Dobrý, tak nejde nějaká čestka? Nejde ty nic? Můžeme teda jít dál, tohle to teda bylo dosti nechutné, co si budem. Mhm. Otevřem to, čau Lupine. Dobrý, jsme tady oba dva. Excellent. Ale nechci nic říkat, ale ten most. Ta most? Ten most tam žádnej nebyl. No tak se ho vykouzlil. Jo, jasně. Já ne, tak je to WTF? Tak zase jenom neviděl. Jinak tam je taková strana nahoře, zajímavý. Čau, počkej, co je? WTF, meet up with Lupin, no ale jak tam mám za tebou jít? Lupine, co chceš po nás? Nejde ti to co? Počkej, nemáme tady do něčeho třísknout? Já si taky říkám. Počkej, tak dáme si, no já nevím, jestli si máme dát, máme samozřejmě tu kouzlo, že jo? No, na něj? Ne, to jsem už zkoušela. Tak, jako jediný, co mě napadá, že bychom vzali třeba to stupefy, to kouzlo, a střelili třeba do těch kostlivců. To mě taky napadlo. Nenže to nic nedělá. WTF? Já jsem skočil dolů. Počkej! No fakt, že jo? Co? Já jsem fakt šel dolů a teďko mi to tady ukazuje, že můžu si udělat kouzlo Lumos. O? Tady nemám, můžeš... Počkej, já ještě najdu tady. Kde seš ty? Tady. Jo. Tady. Vidím tě. No má, tady můžeme jít dál? Tak tohle to by mě fakt nenapadlo takhle, že můžeš prostě jít dolů, že máš skočit dolů. Ti vidím úplný. Dobrý, už je vidět. Find a way out of the cave. Máme najít teda cestu pryč tady z té caveky. Já se jenom v rychlosti kouknu dolů, jestli tady náhodou něco nemáme. Jestli jo, tady... já tady můžu otáčet nějaký pilíře, protože tady je... Já ti možná řeknu, jakým podle jsou mě... to... Ne, tady je totiž ten most, podle mě. Jo, já ti řeknu, že jakým jsou asi pořadí, protože tady jsou dola, víš? Mám to. Jak jsi to udělala? Náhoda. Já že ti to chci říct přesně, v jakým je to pořadí. Prostě, zkusíš, ale podle mě tady bude něco tady bude. Protože jsou tady všude ty pasti. Jo, počkej, tady to máš možná labirint, koukej na to. Máme jít jeden dopředu, doleva, no tak to bude zajímavý. Počkej, jeden... Jo, ne, to je ta cesta tohodle, aha, takže hele, říkaj... jeden dopředu, další dopředu, doleva. Ne, i tam jsou tři dopředu, ne? Jo. Ty jsi debil, fakt. Doleva. Ano. Au. Ještě doleva, nahoru. Nahoru, doprava. Počkej, mám málo hapek. Doprava. Počkej, jsem nahoře jsem byla. No. No, kam teď? Doprava. OK. A raz, dva, tři, čtyři, čtyřikrát nahoru. Takže jeden, dva, tři, čtyři. Super. A pak raz, dva, doprava. Jeden, dva. A raz, dva dopředu. To je konec, mám to. OK, tak já se na tebe portnu, to bude to nejjednodušší, co může být. Udělali jsme to, lidi. A máme asi konec? Jo. Ne. OK, tak že Lumos ne, ale expecto patronum. Počkej, to nechci. Mám hůlku? Jo, takže... Jo, super, kam mám teď? Kouzlo. Taky můžem teda nějaký... Můžeme se dostat nahoru, ale podle mě tam budeme měnit i... Kouzla? Jo, podle mě jo. Ještě hnu zase zvuky, bože. Makino, ty jsi chcípla! Jo, počkej, já taky, ale... Protože on mě začal instantně vysávat. Jo, já teďka taky. Musíš dávat toho patrona. Oni jinak fakt po tobě instantně jdou. Jak se kde máš tohoto přeskočit, bože. Dobrý, jsem tady. Pojď Makidal, teď máme čas. Dobrý, já je otálím, běžte pryč. To je Maki parkour. Maki parkour, dáváš to nebo ne? Jo, pohra. Tak super. Divím se. Jo, počkej, vy pryč, anebo na ní nemusíme. Dobrý, dala jsem mi pryč. Super. Bomba, Maki dobře. Máme tady Lupina, super. Oh, thank heavens I found you, blablabla, jasný. 20 bodů. Pro mojí... Nebelvír! Jo, tak ne, vlastně my nejsme Nebelvír. No, pravda, Makina, ani já už nejsme, já už taky ani jsem Nebelvír, no. Takže ani jeden z nás není, no. Já jsem zmizel. Jo.
OK, tak to bylo celkem jako jednoduchý, celkem i rychlý. A teď máme jakoby ještě další quest na to, aby jsme udělali teda jakoby další main quest, který se jmenuje Apatikonia. Mně se tam ukázal quest teďka, Travel to the Minister of Magic. Počkej, máme jít na ministerstvo kouzel, jo? Aha. Jak se sakra máme dostat na ministerstvo kouzel? Já nevím, podle mě najdem nějaký takovej ten, jak se to jmenuje? Ten záchod. Ne, to je vlastně do záchoda. Spláchnech se. Nevím. Však jak jinak? Nebo přes ten, ne, to bude přes ten krb. Myslíš přes krb? No. Ty já... Proč by zrovna v Bradavicích by si lezl do záchoda? No, tak já nevím, to jediný, jako jak mi to napadlo, protože přece jenom, jak to jinak bylo popsaný ve filmu, že se dostaneš do ministerstva kouzel. Jdeš do Londýna, vlezeš do záchoda. No ale tady už se do Londýna chodit nebudeš, prosím tě. No tak můžeš, viď. Takovou dálku. Tak se jenom portneš. Ale musíme to nejdřív najít. No, to bude jako zajímavý, jako. Hlavně teda, pokud to teda bude potom zámku, tady nebo potom po těch Bradavicích, tak to tady teda budeme teďko podle mě hledat hrozně moc dlouho. Já to udělám jednoduše, já se portnu Hogwarts a dáme si Great Hall, jo. Protože ne. Z Great Hall by to mohlo už být takový jako jednodušší se někam dostat. A já jsem asi ve sklepení. Já tam byl ale s tebou. Ne, hele, já to najdu po staru. Hele, já ti maky řeknu. Ježiš, tady je divnej učitel. Joha, to je duch. Ne, co? Hele, to jako nechci, maky, nechci nic říkat. Já jsem před Bradavicema. No. A ono mi to ukazuje prostě neustále šipku úplně totálně do žitě. No, tak já chci se taky dostat mezi ty, jako, těm Bradavicím, ale tyjo, tady chodím uličkama, že nevím, kde jsem. Já si fakt jako asi nejspíš teďko dám Ministry of Magic. Jo, ano, jasně. Já si dám ne, fakt maky ten Londýn. Ne. Já do prčic, já jsem úplně na druhé straně, kam se mám dostat. Ne, počkat, tudy to obejdu, pohoda. Já zkusím klidu. Schválně Leaky Cauldron. Maky si poradí. A jo, Maky, možná asi to fakt bude v tom Londýně. Asi se fakt půjdeme teďko momentálně spláchnout. Ne, počkej na mě. Já už jsem v Londýně. Jak jako, že seš v Londýně, ty jsi mě jako tady nechal? No, chceš portnout? Ne, já se tam chci taky dostat, ne? Však pomocí té mapy. Počkej, my už to máme jako vyzkoumaný. No, ne přímo to ministerstvo kouzel, to ne, ale já jsem šel do toho, nevím, jak se jmenuje ta restaurace, nebo tohle, to prostě jak tam máš vedle tu příčnou ulici. No. Víš, co myslím, no, ten vím, kotlík. Co myslíš. Ale ono mě to furt sem někam táhne, byl jsi jako na tom místě, kde jsme měli být. To je divný, protože já už jsem tady taky a tady furt neustále mám tu šipičku. Tak, hele, já ti portnu jednoduše. Ne! Já jsem se portnul na tebe do hajzlu! Víš, co bych nechtěla? No, já vím. Se na mě portnout. Vlastně mi stačí, když se portneme na Big Ben možná. Já vím, kam nás to možná táhne. Kam? Na to naše nádraží. No právě, abychom se dostali zpátky, tak můžu? Ne, já se tam chci dostat, postaru. Ale já už tam jsem. Ale já už tam budu taky. No dobře, no teda, ne, že já už tam jsem, já jsem u Big Benu momentálně. Takže já se momentálně teda zkusím dostat rychle. Já tady chodím a prozkoumávám. Maky chodí a prozkoumává. Jo. A ne, že čítuju a portuju se tamhle a tam. Ale já nečítuju, já se tam portuju přes ten náš papír. No, já se tam hezky dostanu. Ježišmarja, proč jsi si říkáš, že čítuju, bože? Ale já jsem o to osobně zvědavý, teda jako jestli to tady, jo počkej, já bych se možná mohl ale portnout přímo na tu naší stanici, já jsem se portnul na ten Big Ben. Wizarding World, Muggle World, možná Muggle World by to bylo. A jo, na tu station, King's Cross. A jo, vypadá to, že to bude asi tady ta budova, bílá. A teď mě fakt jakože zajímá, jestli opravdu tady bude ten záchod nebo ne. Protože já chci, aby tady ten záchod byl. Já chci prostě vlézt do záchoda a spláchnout se. Tím nemyslím jako v reálu lidi, jo? To ne. Krása, já už jsem našel nádraží teďka. Ha, mám si promluvit s... Jo, nic, tak já si s tebou nechci ale kecat. S kým si máš jít promluvit? Tady s týpkem. Kam až máme jít? Maky jede už vláčkem. Jakým vláčkem? No vláčkem. Jo, počkej, z Bradavic teprve. Mhm. Dobře, já nechci nic říkat, ale já jsem teda u londýnského oka, což trošku jako reálně nechápu, proč jsem sakra u londýnského oka. Je, tady mi to vede k londýnskému oku a jako, ne, ode přes řeku. Ježíš. Krása, už jsem na tam, už jsem na nádraží v Londýně. Jo. No jasně. A já plavu teďko přes řeku, jo. No, dobře. Přes Temži doma tady prostě plavu, pohoda. Já musím najít dveře ven. Wow.
Aha, já se nedostanu nahoru, ale. Řekla bych, že vidím asi budku, do které mám vlíst. Jako vážně? Počkej, no. Já jdu k tobě. Že přes tu se taky dostávali ven. Sakra, tak prej ne. Já chci ale tuhle budkou. Tohle budkou to asi nebude. Ale tam taky tuhle budkou se tam dostával. Je pravda, jakože jsi síla dolů, viď? Jo. Počkej, jsi to tady v této budově teda, no? Asi ne. Já nevím, kam máme jít, ta budova to nebude asi. Tak já vyjdu ven. Jako já jsem byl fakt u té řeky a to mi to říkalo, že mám jít přes tu řeku. A to jsem obešel celou tu budovu vlastně. Mhm. Bože. No, já jdu přes tu řeku celou. Je to ministerstvo, ale už to bude blízko, protože už se mi tady mění ten kompas. Bude podle mě tady někde u toho. Bude to možná tady nějaká budova, možná. Musí to být tyhle ty budky? Už jsme našli teda, jo? To nemohly být ty budky u toho Winners vlaku? Ne, nemohly. Počkej, jenom dáš F-ko, to je všechno. Jo? Ona ta budka celá jede dolů. Já nechápu, proč ta budka nemohla být i tam. Proč jsme museli jak pindové jít přes tu vodu. To je debilita. A to bylo cool, a fakt ta budka neustavu zajela dolů. A jak do toho vlezla? Dáš F-kem. Musíš počkat, až tohle to vyleze. Aha, ona, no, ona, ona tady je nahoře, ale já dávám F-ku, nic se neděje. A už zase leze nahoru. Až teď. Ježíš, to je top, jak ta budka prostě neustavila dolů a jo, tak to jsi tam. To je debilita. Jo, ale vypadá to dost přesvědčivě. To je top, ale. I když teda jako v Harry Potterovi to bylo, že jste jenom v té budce sjeli dolů, jo? Ježišmarja, tam je to fakt nějaký temný. To je fakt jak v tom mini... Oh, tak to vypadá hustě. Pojedem i výtahem. Chceš? No jasně, že s ním pojedem. Ale myslím si, že makijaž příště. Dobře. Protože tohoto je jako to, tohoto... Na 100% to tady budeme chtít celý jako prohledat, protože to bude super. Ještě ty skřetí tady. A jinak, kde seš ty? U výtahu. Ty jsi někam odešla, jo? Jo. Já myslím, že tady budeme prohledávat ještě. Aha, ne, já jsem šla už k výtahu. Yeah. No, nevadí. Tohle to bude až příště, budeme prohledávat ministerstvo kouzel a učit se teda nějaký nový věci zase. Wow, vypadá to fakt super, musím říct, že se mi to hodně líbí. Takže asi tak, uvidíme se příště nějaký další pokračování a zatím. Čus. Čus. A fakt vypadá dobře.